Začínají kobeřické minuty a já vás vítám u jejich sledování. Ve středu 30. března se uskutečnilo 10. řádné zasedání zastupitelstva obce. Po schválení programu o volbě ověřovatelů a návrhové komise se zastupitelé dali do projednávání jednotlivých bodů. Důležitým bodem jednání bylo schválení rozpočtu na letošní rok. Rozpočet na letošní rok byl schválen. Zastupitelé také schválili pořadí zhotovitelů na akci Sběrný dvůr v obci Kobeřice. Zastupitelé se ještě zabývali územním plánem, plánem spolupráce s polskými Kobeřicemi a schválili opravu oplocení kolem hřbitova. Zastupitelstvo obce po projednání schvaluje schodkový rozpočet na rok 2016 ve výši 97 856 307 korun se zapojením zůstatku bankovního účtu v oblasti příjmu dle přílohy číslo 01. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se někdo? Děkuji. Návrh byl přijat. Za třetí, zastupitelstvo obce po projednání schvaluje v rámci výdajů rozpočtu na rok 2016 tyto transfery. Příspěvkové organizaci Základní škola Kobeřice 4 211 000 Kč. TJ Sokol Kobeřice 547 000 Kč. Občanskému sdružení Doma 70 000 Kč. Mysliveckému sdružení 48 900 Kč. Českému svazu chovatelů 30 000 Kč. Slezskému svazu invalidů 30 000 Kč. Klubu seniorů 30 000 Kč. Českému zahradkářskému svazu 30 000 Kč. Pony klubu 30 000 Kč. Kynologickému svazu 20 000 Kč. Chrámovému sboru 18 000 Kč. Svazu včelařů 20 000 Kč. Občanskému sdružení 400 20 000 Kč. Občanskému sdružení Mototým 20 000 Kč. Hudebním skupinám 26 000 Kč. Svazu chovatelů poštovních holubů 5 000 Kč. Jednotce sboru dobrovolných hasičů 40 000 Kč. Myslivcům Kobeřice 15 000 Kč. Občanskému sdružení Doma, tam to je dotace, 152 703 Kč. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. V noci z 25. na 26. března došlo k zapálení kontejneru před samoobsluhou na ulici Dubové. V současné době je pachatel neznámý. Zcela zhořely přistavené kontejnery na papír a sklo. Z dalších kontejnerů zbyla jen ohořelá nepatrná část. Hašením se zabývali hasiči z Kobeřic. Případ řeší policie České republiky. Škoda na majetku se dá počítat v řádech tisíců korun. V naší obci budou mít občané možnost odevzdat na stavební dvůr nebezpečné a velkoobjemové odpady. Sběr velkoobjemových odpadů, které se nevejdou do popelnic, pořádá naši obec dvakrát do roka. Termín je vždy s předstihem oznámen na našich webových stránkách a v obecní televizi. Tentokrát se bude konat pátek 15. dubna v době od 12 do 18 hodin a v sobotu 16. dubna v době od 8 do 12 hodin. Občané by tak mohli odložit nepotřebné věci. Tento sběr je zahrnut poplatcích za odpad. Využijte tuto možnost. V závěru dnešního vysílání Kobeřických minut pokračujeme dalším dílem ze seriálu Naše ulice. Tentokrát jsme se s kamerou podívali na ulici Opavskou.
A na úplný závěr těchto kobeřických minut tu máme ještě textové informace a já se s vámi loučím pro tentokrát a těším se opět za týden, kdy budou připraveny další kobeřické minuty.